Fakt kámo, prostě kamo? Mě štveš a kamo? Drž hubu, teď mluvím já prostě kámo. Ne, toto je fakt důležitý kámo. Tak tohle není vůbec dobrý, budeme muset povolat všechny klauny. Pokud to chcete vidět taky, dejte tady 10 000 lajků. Čau lidi, pokud jste viděli to minulé video, tak moc dobře víte, jak to končilo. Končilo to přímo tady na tomhle místě. Je to ten stejný den, co to točím, je tady se mnou i Matěj. Nazdar. Co je? Nazdar. Který není úplně, teďka mi přijde happy, každopádně. Slipery, můžeš se mít? Někde? Kde seš? Co to je? Čest! Končilo to opravdu. Ahoj. Čau. Opravdu zvláštně. Než se dostaneme do dnešního děje, určitě tady dejte like, pokud vám tato série stále líbí. Dejte mi odběr, pokud mě ještě neodebíráte. A jak už jsem říkal, pokud jste viděli to poslední video, tak víte, že Lozo promluvil. Matěj tam řekl, že to zdaleka není všechno, což moc nechápu. A stále tam sedí. Stále dělá divné zvuky a... Slipery, kde máš svoje nožíky? Slipery? Já nevím. Ty nemáš nože? Nemám. Doufám, že jsi neztratil. Máš mačetu? Jo, ty máš mačetu. Já nepotřebuju přece. No, OK. Tak na něm můžeš vydat tu sílu? Novější takovou. Ne. Dobrý slipery, dobrý. Jen tak mimochodem, nevím, jestli jsi z toho slipery všiml, jestli jsi četl nějaké komentáře, ale jsi asi nejoblíbenější clown z nové série. O, tak to si moc vážím, moc vám děkuju všem. Ježiši Kriste. Dokonce na tebe vznikla i nějaká fanpage, kde jsou kompilace tvých tanečků. Připadá ti normální to, co v těch videích někdy děláš? Je to naprosto normální, slipery byl takhle vytvořen. Jo? A hlavně, že minule, když dělal tyhle věci, tak si mu říkal, ať už přestane. Protože jsem byl na něho naštvaný kumlejška. No to je mi jasný, no. Lozo? Je na čase, aby si šel dolů tady za náma. Ne, Lozo. Cože? Dobrý, tak tam zůstaň klidně ještě. Lozo, můžeš ještě promluvit jako minule? Co to je? Proč to udělal? Ježíš, tak to udělal, no. Proč to hodil dolů tu sekeru, Lozo? Je mi to líto, Andro, ale... Matěj se s tebou loučí? Ne. Přichází dole děsivý klaun a mějte se lidi taky krásně. Co to meleš? Co to děláte zase? Slipery! Kam jde Lozo? Co se to tu děje? To mi chceš říct, Slipery, že toto je nějaký váš klaunský ostrov? Mimochodem, teď mi dochází jedna věc. Kde je Krepy? A kde... On spí, já si říkám spí. Tady je opastel. Spí takhle, jo? Ano. On fakt chrápe, ty vole. A neruš ho. Já ho neruším. Tak ani za ně nechoď. Kde je Krepy a Pennywise? Krepy? A Pennywise? Ano, Pennywise, Krepy. Už jdu za váma. Nechoď to. Co to je? Když byl nahoře. Au, au, Lozo, Lozo. Klaune? Co to sakra zase je? Slipery, netančí furt! Co tu dělá? Já mám místečko tady. Klaune? Co se děje? Lozo, co se stalo, klaune? Aha, ty nebudeš moc mluvit. Slipery, co se stalo? Já nevím. Ty jsi dneska nějaký zmatený, mi přijde. Fakt? Jo. Já už jsem starý klaun. No, to je sice možné, ale já tohle absolutně nechápu. Ale pozor, mám energii. Můžeš mi aspoň ty klauny říct, co se stalo s Krepym a s Pennywisem? Když si říkal, že jsou na ostrově klaunů. Co děláte? Co? Ne! Klid. OK, já se jdu podívat tam, kde byl před chvilkou Lozo. Cože? Tam nebudeš.
Promiň, já se omlouvám, já jsem tě nechtěl naštvat, klauna. Andro. Ano? Co se děje? Slippery. Ti ukážu, jak se tančí. Já nechci tančit. A teď, Pašně. Ne. Pojď tančit, tančí, dělej. Tančí pořádně. No vidí, Jure. Stačí? Jo. Co se to teď děje? Slippery, proč to udělal? Protože můžu. Jsme na našem Astora Klamuckém. Jo, takže já taky můžu. Ne. Na zem. Ne, au. Já jsem jeho ochránce. Pohodě. Toto bylo. Tvoj. Co? Tam se určitě nachází něco tajného. Tam nemáš co dělat. Já se tam jdu podívat. Nechmíš. Já tam můžu. Slippery, nechoď tam, já tam jdu s tebou. Nechci. Co to je? To běž tam, běž. Co to je? Co je? Teď já vidíš to, co chceme, abys viděl. Ty tam nic není. A právě. Au! Teď nebo nikdy. Můžu se tam podívat. Ty tady nic není. Tam určitě nejdu, to už je jakoby extrém tady tohle. Já jsem skránně udělal, abys viděl tohleto. Na vrátě. Tady je můj bejvák. Tady? Ano. Tady spím. Je to krásný. Vy všichni spíte takhle? No. Já bych řekl pravdu, jdu zpátky, protože na tohle opravdu už nemám. Nevím, co se to děje, nevím, co tohle je za ostrov, ale nepřijde mi to vůbec normální. Matěj? Ano. Proč nemáš masku? Mám. Takže masku nemá ani Lozo. Lozo, máš pěknou masku. Nech moje klony na pokoji. Já jim nic nedělám. Já jenom potřebuji vědět, kdo je pod těma maskama. Klidu. Ondro. Pojďte sem. Ty stůj. Chceme se tě zeptat, máš nějaký problém s nějakou hororovou postavou nebo s někým? Tak od doby, co tady byl Jigsaw, je Ptiška a Dark Web asi momentálně... Nepipl ti telefon nahoru? Pipl? Nebo... Ale nemám s nikým žádný problém. Hmm. Kamo, teď úplně nevím, jestli jsi to přivolal, ale mi píše je Ptiška po dlouhé době. Je Ptiška? Ano. Ukaž mi to. Já vím, že jsme ji prostě zneškodnili, kámo. Fakt. Nebo, nevím, jestli jako dá se říct zneškodnili, já prostě zmizela. Takže mi píše. Hele, já vám to vysvětlím. No, příběh ze Ptiško je tak trošku nadlouho prostě. Jednou napsala Ondrovi, chtěla se s náma setkat a docela dost mi ublížila. Co? Ublížila? Klidu. Ublížila, ano, to my můžu jsme, potvrdit. My jsme ji s Ondrou sice zneškodnili, ale nechápu, jak... No, takhle, jestli si uvědomuješ, tak je Ptiška právě nebyla zabita. Zabit byl Jigsaw, no právě. Zabiti byli vrahové z Darkwebu, jakoby... Takhle, ti vrahové, nemyslím ty lidi, jako Matěje Heráka a tak dál, a Patrika vlastně. Mm-hmm. Ale Jeptiška jednoho dne prostě zmizla. Takže ona nebyla zabita nebo tak. A lidi ona říkala, že už se nevrátí. No to ale... sice říkala, ale jako víš, jak to je. Já nevím, ty znáš Jeptišku? Ne. Ty vůbec nevíš, kde je Jeptiška? Ne. Matěj, ukaž mu fotku. Co je Dark Web, nebo co to je? Půjď mi telefon. Lozo? Jo. Já mu ukážu Jeptišku. A nebo to je ten Chichos, nebo to Chichso. Jigsaw to je... Ale počkej, Jigsaw. Já jsem tady teďka našel naše video s Ondrou, dám ho bez zvuku, jo? A tohle je tady Ptiška. Co? Je to ona, kámo, co ti napsal, já ti tam nechci líst úplně, ale... To zabiju! Proč? Jak proč? Co nám způsobila? Já jsem kvůli toho jeho kříže byl úplně myšlenkama jinde. Kdyby mi Ondra nepomohl a nedostal mě pryč z toho kříže, ještě s Matějem Herákem, tehdy s Darkwebem, jak se říká, mm-hmm. Tak bych nebyl clown a vás bych nevytvořil. Jinak ty se ptal, co je Dark Web. Toho Jigsawa teď úplně řešit nebudu, ale Dark Web ve zkratce byli dva vrahové, kteří působili na temné stránce internetu. Oni ti ubližovali? Ubližovali nám i s Matějem. Mě unesli do řeky a nebýt vlastně zase Ondry a mého bráchy. Patrika? Mám bráchu? Mám bráchu, no. Wow. Tak
Já jsem právě se to byl vřet, oni mě zachránili, no. Začíná být teďka prostě kámo nesvůj, protože vypadá to na válku mezi klaunama a hodorivýma postavama, tyjo. No, takhle, jakoby nechápu spíš tu spojitost, že ty se na to zeptáš, jestli mi někdo neubližuje a v tu sekundu mi pípne zpráva, na kterou ty ještě sám upozorníš. Jako sorry, ale já se začínám spíš obávat o to, abys to nepřivolával ty. Jak bych to měl asi přivolat? Já nevím. Nebo někdo z vás. Budeš nás obvinit? Ne, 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 určitě ne, ale co třeba Krepy, který tady není? Nebo Pennywise, které Krepy si... Krepy tam je tam i Pennywise. Já jsem tam byl, nikdo nebyl. Z nich tam není. Ano, byl jsem a viděl jsi snad ty klauny, které jsem já tady zdravil? Neviděl. Andro, tak to jsi tě říkal. Viděl jsi to, co jsem já chtěl. No to jsem pochopil. Ne to, co vidíš, to, co víme my. A to, co vidíš ty, vidíme úplně my. Je to úplně jiný. Já jsem ti říkal, že tam uvidíš to, co chci, abys viděl. No to vím. Ve skutečnosti tam vypadá úplně krásně, je tam naše sídlo. Je tam moje postel, jsem ti ukazoval. A ty to vypadá na nějaké debilní zi. To není pravda. Přesně tak, tohle je úplný raj. Jinak ty se ptal na toho Jigsaw a já kamo nevím, jestli mu to teď úplně jako říkat. Řekni mi to, prosím, prosím, řekni mi, já tu je Jigova. Dobře. Ne Jigova, prostě Jigsaw. Nebudeš na něj tako, nechovaj se takto k mým klaunu, já tě na to upozorňu naposled. To, že nevím, jak se vyslovuju, neznamená, že se k ní takhle budeš chovat. Jo, promiň. Ne, jo, promiň. A promiň, Slippery, omlouvám se. Dobře. Promiň, Lozo, i tobě. Nevím. Já. Dobře, tak znáte ten film Saw? Ne. Lozo? Jde prostě o to, je to asi takhle vysoký skřet, který jezdí na kole. No to není kolo, to je taková trojkolka. No, dá se říct, že trojkolka, no přesně tak. A způsobil nám dost věcí. Ubudl třeba například Ondrové mamce. No. Jo, tak tenhle byl fakt zlý. Fotka asi není nutná, on má prostě takový, dá se říct, znetvořený, co zase děláš, obličej. Jsem naštvaný. Slippery v klidu. No. Co dobře? Co je, když jenom skřehotal? Kolikrát tě mám vysvětlovat, že to, co vidím a slyším já s klaunama, nevidíš ani ty, ani diváci. Cože? Prostě mě uklidňoval. OK, jako zajímavě. Tohle nevím, jestli je úplně uklidňovací, ale dobře, dobře, dobře. Pak mě usereš. Au. Už toho fakt nechej. Už mi bolí i uši z toho. Už přestaňte, dobrý, já už budu v klidu. Co zase děláš? Fakt kámo, prostě kámo? Mě štveš a kámo? Já držu, teď mluvím já prostě kámo. Ne, toto je fakt důležitý kámo. Tak tohle není vůbec dobrý, budeme muset povolat všechny klauny. Pokud to chcete vidět taky, dejte tady 10 000 lajků.